Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Forest. Dnes budeme pokračovat lovem v této zasněžené pláni a všem přeji dobré ráno. Bude malý výlet, jenom se nadlábneme a podobně, co tu máme. Počkej, až budeš podrogal. A odložit zkažené. To je tož pěkné, no. Jelen, jo, z jelena už toho moc nemám co dělat, tak pojď, papu. Tak. Streamlabs OBS. Používám, berda. A jdem na králiči. Neporovnával jsem je upřímně. Jestli to nebylo nejlepší. Každý využívat, co mu sedne líp. Bavit. Já se můžeme vrátit. Už je mám? Jo, už je mám. Ale vida, vida. Divočák a zajíc. Výborně. Dobře, tak to není zajíc. Mám tady asi 4 kamošů a... Takže základně to... nevidím. Pryč, pryč. To ten divočák padl na jednu. Okej. Okay. Tak, když dokopy budeme mít aspoň 6, tak... Můžeme začít množit, no. Ale bolej méně, no to je jedno. No, já zatím se potkal jednoho. No, další 3 kamoši. Tam seš dole, aha. Houbičky, počkej, ty si... Hop, houbičku dost k sobě. Ještě někde? Ne. Dobré. Ty koko, tak tady jsou ty kamoši. Nejsou všude, co? Mhm. Aj! Ne, pánové, já si tady jenom joinknu houbu a mizím. Toho pána ze sněžnice asi nevšímejte. Zůstali mi, nebo je to sundalo? Aha, zůstali. Lol. Odložit. Kaš, nožky, jo, to je ono. Moderní šíp? Tohle ho. Ten když vystřelíš a sebereš, tak z něj zůstane moderní, nebo z něho udělá obyčejný, tak jak z ohnivého? No, ale zůstane ono. Moderní. Mhm. Good. Jo, ty seš tam dole až. Mhm. Jaj. Tady čisko pod sem. Je v čoudu. Ty sej zač, srnka, že jo? Ono srnka, zabitý prase. A rekrutky. Kde jsou ty obydlí naše? Škoda, že to neukazuje vzdálenost od těch domečků. Tady jsou zase šašovci.
Želva. Zimoles, sebráno, no pojď, to je ono. Pojď, lava. Joj. Ty zášku by to fakt dělalo jenom s tím moderním nastavením té grafiky. To původní je v pohodě. A seznam úkolů přibyla nová položka. Kráter. Škoda, že už tam nejde potom kruníři slejdnout dolů. Tak. Dá se. Prý už ne? Nevím, že už to zrušili. Jo? Jo. Jako je fakt, že já jsem naskočil krunýř a prosvištěl jsem nějakou si jeskyní až dolů do všech. A jako nepotřebuješ krunýř, stačí to se skákat. Ah. What's up? Sletět. Jo. A nebo tam natáhnout lanovku potom a jenom z vrchu ze stromu šup dolů. Tak. Stačí se skákat. No jo, si nesem fešáka. Ty krásu, to je hodně daleko. Raz jsme tomu přibytku mohli dát bílou barvu, že na sněhu. A tak. Už je daleko. Too much. Tak, doplňuji energii. Limča. A jdem. Jo, tady je to husí jezero. Rybičky a husy jsou... počkej, to je tady? To je kousek, to je bejsky. Asi. Když vylezu na kopec a neuvidím, jo, uvidím. Jo, tak tu jsme dobře. Hnedka u toho. Ale když tak vám dám všechny své věci a potom půjdu hrát něco jiného, tohle je strašně jednoduchý pro mě. Tak což. Až moc jednoduchý. Okay. Treba se iba tvářit, že je to těžké. A zdrhat. To nejde, když umřou na jednu ránu. Tak. Jinak normálně umírají na 4 rány kopím do hlavy. Nebo na 2. A je tam... divočák. Každopádně, dámy a pánové, tady víme, že nepršelo nějak extra a pro dnešek to zapíchneme. Bude to něco kratší díl než obvykle. Každopádně, doufám, že se vám to líbilo a naviděnou u dalšího videjka.